Ahoj, opět se hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze Cities: Skylines. Jsem se tady kochal trochu. A normálně tady v tom okně, nebo v tomhle věžáku Tyrell Hotels je odraz města. Tak nějak přemýšlím, jestli to je skutečný odraz tohohle města. Protože přijde, že asi úplně jako ne. Když tamhle jsou ty dva. A nebo to je prostě nějaký jako obrázek, aby to vypadalo, aby to simulovalo. Jo, to bude jenom nějaký obrázek tam nalepený na pozadí. No, to je obrázek. OK. Ale jako na takový letmej pohled to vypadá skutečně jako odraz. Musí tady trošku v tomhle ohledu asi podvádět, aby to simulovalo trochu to město a jinak by taky ten počítač už to nedával, že jo. Už teďka je to dost občas zalagovaný. Myslím, že jsme rádi, že nám to drží 30 fps v některých případech. No hele, co se tady změnilo? Tady se to zase jako tolik nezměnilo. Tady naše tramvaje tramvajujou. Jezdějí tady. Stanice nejsou tak přeplněný, to je super, myslím, že jsme to docela to. Ten městský park furt nemám mimochodem, furt jsem k tomu nenašel takový ten správný moment, takovou správnou chuť, kdy si budu hrát se stromečkama, keříkama a podobnýma věcma. A to teďka úplně není jako, řekl bych, nálada. Teď je nálada v podstatě na obrovský rozšiřování města, prostě rozšiřování města, stavbu ulic. Pátky se přesuneme. Stavbu ulic, čtvrtí a takhle. Takže to já jsem vyřešil tady takhle. Tady máme tu nádrž, ze které je nádrž. A která v podstatě neustále se vyprazňuje. Prostě ta voda mizí. A tam musím udržovat takovýhle nějaký ten zdroj vody, ale ještě jsem nenašel ten správný poměr, který by to kompenzoval akorát tak. Takže uvidíme. Tak, teď je tady nová čtvrť. Nová čtvrť je již dominantou, no nová čtvrť. No, těch čtvrtí je víc, ale tahle jakoby hlavní, celá velká čtvrť je, má hlavní dominantu tohle. To je nějaký pandí zoo v podstatě. Pandí, nějaký útočiště. Sanctuary. A takže tady lidičky můžou chodit, tady chodí, jak vidíte. Tady je nějaký zdeformovaný nápis té čtvrti. Tady můžou lidičky chodit se koukat, kochat a obdivovat pandy, to je super. Stejně tak můžou tady zajít do chrámu naproti a kochat se a duševně se očistit. A případně, když to ani jedno z toho jim nebude vyhovovat, nebo když se budou chtít jenom tak jako nadýchat čerstvého vzduchu, tak tady máme jeden park a tady máme druhý park. Ano, všechno je to doplněno o autobusové linky, které jsou zde. Jedna, druhá, červená, černá. Tady z nějakého důvodu jsou stále semafory. To opravdu chtěl ten mod na kompletně. To je, já vypnu jedno rádio, protože tam bylo přepnu z jednoho rádia, protože tam byly reklamy a hnedka na druhém rádiu jsou taky reklamy. Chtěl by to opravdu ten mod, který mi vypne všechny semafory všude. Tak, tady je tohle, tady je nová kompletně jako čtvrtý, jak na tom kopci. Tady vedl ten kanál, no to jsem zrušil, protože to jako, já nevím, to nějak nešlo, prostě ten kanál, to mě akorát nervovalo. Takže jsem udělal tohle, tady jsem přemýšlel, co bude jako kolem toho kanálu jako takovýho, jsem myslel, lávku tu máme, to je super. A ještě pravděpodobně uděláme další prasárnu, že udělám tady odsud takhle povede lávka, sem skrz to a pak na druhou stranu sem. By asi taky nebylo špatný, co aby to mělo. Nevím, uvidíme. Já jsem přemýšlel, co tady udělám, jestli kolem té nádrže udělám jako jenom domky malý, anebo jestli uděláme velký domy, velký věžáky a já to normálně tady naházím jako velkýma věžákama, protože já nevím, mně to přijde takový jako Spíš jsem teďka přemýšlel, jestli bych tam dal takový ty malý jako 1x1 běžáky. To jsem zjistil teda minule, že to existuje, že to funguje. Tak to by taky asi nestálo vůbec za... To by taky stálo asi za nějak jako... za úvahu. Dobrá, no, tady se nám to tak nějak zvedá. Jsme docela jako v mínusu, pač já jsem nakoupil spoustu věcí. Myslím, že 1,5 milionu jsem utratil a jsem tak zhruba, jako občas se dostanu na chvilku do plusu, ale většinou jsem v mínusu, no. Takže to je blbé, no. Tohle jako to máte 4800 týdně provoz, jo. Tohle je 1100, tak to už jsme na 6000 v podstatě. Tady tyhle, wow, ok, to jsem neviděl, tyhle parky stojí 1200, tak to jsme co nějakých 7200, 7600, 8000, tady další škola, 8300, 500, 8900, to byla sauna, tady nemocnice, že jo, 10 000, 11 000 už, policejní stanice, 12 500, hasiči někde byli ještě, nebo jsou tihle? Ne, to je škola. No, tady jsou hasiči, 12 000, 13 500, 13 500 jen to fikne, tak to byl ten můj plus, co jsem měl, že jo. Takže teď jsem brutál v mínusu, já to budu muset kompenzovat tady velkou výstavbou, pak tady jsem dělal nějakou průmyslovou zónu. Hele, vůbec nevím, jak tady fungují ty nádraží průmyslový, protože tady se to strašně šrocuje sem všechno, já nevím, jak jako tady funguje, můžu tady postavit, jak to tady funguje? Protože já nemůžu stavit jako další trati, že jo? Kterým bych spojoval město s okolním tím. A oni to vyvážejí, že jo? Oni tím já vydělávám, myslím, že ne, taky něco. Že to naložej. A odvezou to. A já na tom něco vyhledu. Jako občas se dostanu do plusu, no. Jo, občas se dostaneme do plusu, já nevím, kde, odkud se to počítá, jako tady, že přejede. Asi jo, když přejede hranici možná. To najednou započítalo. Nevím. Každopádně jsem si říkal, jako jak na to, jestli jako můžu udělat další nádraží, jako můžu udělat jako hnedka vedle další. Tyhle, zkusíme to, já vůbec nevím tohle z toho. Tyhle, když to uděláme tady, se nic asi nestane úplně, ne? Tyhle, zkusíme. Tak, uvidíme. Hele, uvidíme, vyzkoušíme. Protože tady jako s tou... Na tu dopravu se tady tak jako moc nehraje ve smyslu ty železniční dopravy, třeba jako v Transport Feveru, jo, kde vytváříte vloženě nádraží, tratě, výhybky, nějaký prostě ukazatele a takovéhle věci, jako to tady úplně jako není, mi přijde. Budu to muset spojit, nebo se to naváže na tohle? By se to mělo navázat, ne? Jakmile tady vznikne ještě nějaký... To já možná udělám, jenže my máme strašně malou poptávku po průmyslu. Ale ne, já to nechci spojovat, dělej. Jup, tady by mělo vzniknout. Tak dobrý, to už se spojí. OK, tak nic, to musíme udělat takhle. Já tady taky trošku podvádím, mimochodem, jak jinak, že tady si dělám to, počkej, jo, tady si dělám ropu. Ona tady dojde vždycky, že jo, tak já si ji tady udělám znova. Dobře, dopa je nejvýdělečnější, když se podíváme na ten na ten budget tady průmysl, tak příjmy z ropy jsou 24,5 tisíce nebo 25 tisíc korun. Když to náklady na to jsou pouze 6 600. Ze zemědělství je to 18 tisíc a náklady 4,5 tisíce. Jo. A z klasického průmyslu je tohle, ne? Asi jo, tady tohle, co je tohle, warehouse, factories, jo, sklady. OK. No, z toho klasického průmyslu vyděláme nějakých 1700. Je špatný. Takže tak, a takže by měli jezdit i sem teďka ty auta, ne, nákladáky. Možná uvidíme, jak se to poměrově, jako jestli oni budou stejně primárně jezdit asi do toho prvního nádraží. Nejspíš. Já jako právě nevím, jak to tady třeba udělat v rámci té tratě. Jo, jakože... Protože tam jsou jenom dvě koleje. Tak jestli jim jako udělat... Můžu to udělat takhle? Já to nechci snapovat do prčic. Když to není ono. Kde je snapování? Přichycování. No jo, jenže to pojedu. Já jsem si zase asi neaktivoval ten mod, co? Já mám takový mod. Je tohle? Parallel Road, to je ono. Co to chce? Same as selected. Train tracks. Wow! Proč to nemůže být jednoduchý? Víte co? Jako nejlepší stavba železnice. Já nevím, proč to tady stavím, ale budíš. Nejjednodušší stavba železnice je v Transport Feveru, jako opravdu. Jo, jako možná, já nevím, jestli aby tady jezdilo víc vlaků, jako jestli můžu jezdit paralelně, nebo... Já nevím, ještě uvidíme. Protože nemáme jak rozšířit nějak jako ven, dopryč. On tady jezdí, on se tady napojí, můžu tam zatím čekat, tady nemáte žádný návěsídla, tady nemůžete s tím... Já a návěsídla, to je tragédie, ale... Tady to ani nepůjde napojit, co? Je tohle elevation. No počkej, když to nepůjde napojit. To nejde napojit jako nikde, jo. To musí jít napojit. Mi neříkej, že to nejde napojit. Nepůjde, OK. Tak to necháme tady být. Je jedno. Já právě nevím, jak tady jakoby funguje ten meziměstský obchod. Jestli se to dá nějak jako rozšířit, nebo... Protože tady na téhle mapě mám trať, která vede odsaď sem. A na to se napojím. Nemám to jak rozšířit, nemám jak vytvořit další spojení někam jinam, jo? Že bych třeba tady vytvořil nádraží a jezdilo mi to sem. To tady nejde, to nevím. Dobrá, tak když jsme se tady na 10 minut tady úplně zaobírali něčím, čím jsem se ani nechtěl zaobírat v tomhle videu, ale je paráda. Nemají vodu, teď máte obrovský jezero tady, nemůžete si nabrat k belíkem vodu. Tak. Ježíš, to auto tady, to bych teda asi neparkoval. Jediný, co mě štve vždycky na Cities, je, že tady se takhle zdeformujou ty základy, jako ten beton, na kterém to stojí, jako takový zmuchlaný, prostě jak nějaká deka. No. Tak jo, tady my potřebujeme spoustu lidí, protože my máme, já nevím, jaké potřebujeme nezaměstnaný, ne? Docela, nemáme tyhle, jenom 3%, OK, tak to je docela málo, takže já potřebuju spousta baráků, tady uděláme sídliště další. Tak... Tady by se hodila i nějaká cestička. Já jsem ty cestičky teďka úplně jako nedělal, no. Jsem na ně zapomínal. No vidíte to, tady jsem úplně zapomněl na cesty a tady by úplně... Úplně by se tady hodily. Tak jo. Tady můžeme udělat taky cestu. Napojí se to? To víte, že se to napojí. Dobrá, no. Tady máme knihovnu další. Musíme teďka trošku zkorigovat ty příběhy. Tady je spousta lidíček, ale tady je spousta lidíček. Myslím, že turismus máme docela dobrý, ne? Jako jde to. Atraktivita města je 54%. A bohatství turistů je převážně střední bohatí turisti. Tak jo. 14 turistů, ty bláho. No a já jsem si tady vyhlídl jedno krásné místo. Jedno krásné místo, který bude asi jako nějaký resort tady. Tady uděláme resort. Tak. No, až se nějak dostanu, probojuju, tak tady bude District Leisure. Tohle. Tourism Specialization. Asi pravděpodobně. Leisure. Leisure nebo leisure? Leisure, myslím, že se to čteme. Uděláme dvě. Uděláme v podstatě tohleto. Bude vybudovaný tady, řekněme. Tady takhle. Podél. To bude tady jeden distrikt. A ten druhý distrikt bude trošku zádějc. Jo. Že třeba takhle. To by asi šlo. To by nebylo špatný. Dobrá. Teď vybudujeme další. Já potřebuji spoustu lidí. Teď máme obrovskou poptávku po bydlení. Lidi chtějí bydlet. Tak jim to umožníme. Postavíme kolem dokola tady to bydleníčko, ne? Počkej, tohle se zrušíme, ale... Tak. Olala, jak to tady uděláme? Tady to uděláme, tohle zrušit a... Tohle zrušit, tak. To by šlo. No a pak se tam udělá taková výzdoba před to. Je škoda, jako, že tohle úplně může sloužit jako nějaká promenáda, to je škoda. To je jakože tohle z toho. Teoreticky. Počkejte, teoreticky. We also know it's what's in the car that is more important than the car itself. And that's why it can also carry up to 300 kilograms of human, animal or consumer. Máme tady nějaký hezký plot. Tyhle, co tam dát za plot? It's our way of making our cars comfortable for the majority of mammal species. In fact, it is a perfect vessel for transport from short to medium distances. Jako všechny ploty jsou docela debilní, upřímně. To je jedno, já potřebuji jenom vyzkoušet, jestli to jako jde nebo nejde. Nejde, ok. Já ho můžu dát sem. A to ještě jako velmi špatně. To je jenom takhle. No. A navíc to je hnusný plot, takže... No, takže to nic, to tam nedám. To je špatný, ty kráso. Ach jo. Tak pojďte, stavte, bydlete. Je krásný tady nový místo k bydlení. Dokonce tady máte koupaliště veřejný. Nějaký parčík tu uděláme, lidičky. Tak. Je to nádherný bydleníčko tady. No, pojďte se podívat na ten krásný byt, který jsme tady pro vás připravili. No. Je trošku vlhký, protože je u vody, ale bude vám sloužit dobře. Kurňa, kde jsou časy? Chcete mě. Se Zdeňkem Srstkou. Podívejte se na něho, na malinkýho, jak je ušatej hezky, jak se na vás kouká. No, ale nehodí se k dětem, protože ty by zakous. A co tam dáme nějak, já už jsem takový otrávený z těch svých parků tady mám, co tady mám, ale furt je to asi lepší než, ten základ, že jo, no, furt asi, asi určitě jo. Hele, Sunday Park, jak to vypadá? Jo, jako nedělní park tady u metra, metro jsem sem zavedl, autobusy jsem sem zavedl, jo, autobusová linka tady, nebo bych si přál, aby šlo nějak zobrazit autobusy, takhle asi jedině. Tak, dobrá, tady máme takhle dvě autobusové linky, žlutá, červená, je tu metro, taxíky tu jsou dokonce nějaký, nebo aspoň minimálně jakoby stanoviště. A jo, autobusy jsou asi vytížený, protože ty autobusy jezdějí na nádraží a tady je přestupní na tramvaje, tady je přestupní na metro, takže můžou hezky se navazovat, spojovat. Jo, metro zase hnedka, když si dáme metro, a metro vidíme vlastně i bez tohohle, že jo. Tak vede, to je taková tahle modrá jednoduchá linka, která navazuje na tuhle tu žlutou a modrou, z nějakého důvodu jsou stejné barvy, když by to mělo házet jiný. A lidi můžou přestupovat, no. Počkej, to já si musím změnit, to mě vadí tohle. To je metro? Jo. Dáme jí zelenou třeba. Tak. No, výborně. Tak jo, no a tady jezdí lidi, tady je zastávka metra. Tady zemědělská u farmáře. Tady je autobusový nádraží, tady je to ohromný. Tady jsou zácpy jako prase normálně. Wow. Kurňa, tak tohle jsem... Tady jsem dlouho nebyl už. Kam jedou ty lidi většinou? No spousta brzdí to tady ti, kteří se snaží vyjet. No jako upřímně pro ty jsem udělal tohle. Jo, jenže oni se snaží vyjet na druhou stranu asi evidentně. Můžeme pro ně udělat nějaký další takovouhle šílenost. Tyhle, schválně, počkej. Co vymyslí chorý mozek můj? Můj chorý mozek vymyslí... Tohle. Tohle musí být jednosměrka. že jo? V tom případě i celá tahle ulice musí být jednosměrka, ale... Kurně, ale v tom případě oni to budou muset celý objíždět. Holy shit, ok. Mezi tohle je strašně dlouhý. Tohle čtvrť. Ne, vlastně ne, nebudou, no, budou muset. Ne, nebudou muset. Ne, nebudou, jsem debil. Ti, co pojedou takhle, ti, co pojedou takhle. To technicky za to tohle můžu udělat taky jako jednu směrku, že jo? Celý vlastně. Technicky za to ano. Jesus. Tihle si lidi jedou kam? Ti prostě jedou pryč a většinou... A je to tak 50-50, doleva doprava. Jak tady těm ulevit z toho kruháče? Jednoduše, nebuďte debilové, nestůjte tady, a jděte doprava, tady... Tady to vemte tudy. A nic. Tyhle dopravní věci mě nebaví řešit. Ono se to nějak spraví. A my nemáme co? My nemáme olej. Nějaký vrty ještě uděláme, co? Nějaký vrty, takže trošku se nám spravili už lidičky. Tady mi to budou vrtat řádně, hoši, teda. Tady mi to za chvilku vyvrtají všechno. Nevadí, ale jak to vypadá tady? Tady to vypadá, to je... Tohle je... Epizoda plná prasáren. Vyjeli auta. Ty vlaky jezdí plný, co? Skoro. A minulý, co jsme koukali, byl plný. Ty krásu, ale těch lidí tady je docela dost, jako. Ale nejedou sem. No. Otázka je, tyjo, 36 000 lidí, já jsem koukal, naposledy jsme měli nějakých 31, teď se to docela zvedlo už. Dobrá, dobrá, další lidičky potřebujeme. Velká poptávka po bydlení znamená hodně bydlení, že? Tohle celý v podstatě, to je jasný, to bude zastavěný, jako se nedá nic, se nedá svítit tohle. Tady musí být samý baráky, tohle bude čtvrť. Zastavěná, tady jsem postavil velký recyklační centrum, to je myslím, že asset stažený z workshopu. Takový obrovský. Větší to, jo, to taky stojí 1900 mimochodem, jo, takže já jsem za nějakých 16 000, já jsem nakoupil věci, které mají týdenní provoz 16 000 a příjmy jsem měl zhruba tak 10 000. Možná ještě evidentně víc, protože jsem i minus 15 000–17 000 v mínusu, jako. To je hrozný. Tady bude taky dát nějaká čtvrť, ještě jedna. To ještě vymyslíme nějak tady pod tímhle. Se to nějak napojí. A budeme... Tady jsem začal jako už tak nějak to zastavovat. Tady jsou první takhle domky. Ty mají nízký to, nízkou kvalitu. Jako, tady by byly dobrý vily, kdyby si tady dali to, ale zatím se tady bydlejí samý socky. Takže... Ale aspoň něco, jako, aspoň něco, když už nic, tak mají aspoň krásný bydlení. Tady bude taky jako hezký bydlení s výhledem. Všude možně, jako 360 stupňů výhled, tyhle, neberte to, na stožár tady. To bude super. A já pak budu muset vymyslet ještě nějaký další, jako... Tady uděláme přístav velký, hele. Tady bude pláž, resort a tady by mohl být přístav. Já nevím, jak to tady funguje, to jsem nedělal ještě. Ship, co za letadla. Takže tady by mohly být ne ferry, ale ne ferry. Ne ferko. Cargo hub. Ty bogo, to bychom mohli postavit tady. Joj. No jasný, ok. Tohle to je ferry pathway. Já nechci ferry, já chci harbor. Tady bude přístav, tak. Někde. Cool. Strašně cool. No a kdybychom udělali takovouhle prasárnu, to by taky šlo. Já mám tady nějaký další nádraží, ale mně se nelíbí. Oni jsou jako koneční, oni nejsou průjezdní. To se mi nelíbí na tom. Já jsem si nenastavoval nový. To je train station. To musí být u silnice. Jaj, už chápu. Už vidím. Teoreticky můžeme udělat podjezd, hele. Ty vole, ok. Ne, to nebudu dělat teďka, už ne. Na tuhle epizodu bylo dost prasáren. Nope. Nechme si něco do příště. Respektive já si to vyzkouším a vy to pak uvidíte a budete z toho úplně hotoví, jak je to úžasný. No a... Jo, pro tuhle epizodu to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A tady máme krásnou vodičku. Jako teoreticky tady mohly být nějaký budovy, že jo, na tom. Ten, jak se to jmenuje, přívoz... To nemá asi smysl tady stavět, že jo? Ferry stop. Ono by to tady šlo, ty vole. Ne, jako, ne, to už je moc velká šílenost tady na tohle. Teď to můžou projít se hezky tady. Teď se můžou projít. Tak. Víte to, jak to využívají? To je prostě paráda, to se mi líbí, když takhle lidičky využívají tyhle věci. Ještě aby to nevyužívali, když se jinak nemají kam, jak tam dostat, by museli obejít celý. Jo, dobrý hele, tak to se nám nějak tady rýsuje zase další věc. 38 tisíc lidí nám tady bydlí, to je krásný. Už se nám snižuje trošku poptávka, zvedá zase po obchodu a po průmyslu, no tak to zase ukojíme, naplníme tyhle touhy našich lidíček a my se uvidíme s dalším dílem City Skylines zase někdy jindy. Zase někdy příště. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Těch autobusů. Počkej, co tady dělá tolik autobusů? What? Tady jezdí tolik linek? Wait. 3 by tady měli jezdit, co tady dělal zelená? Co tady dělá zelená linka? Intercity. Ty vole, Intercity, jděte do háje. Tahle křižovatka, tenhle kruháč, to je peklo. Tohle moc nepomohlo. Již trošku možná, ale což. Já vám moc děkuji za pozornost ještě jednou. Pokud se vám video líbilo, dejte like, nebo napište komentář. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.